toto je Petr Nejedlý. Detektiv Petr Nejedlý. Jeden z nejlepších detektivů v celém tuzemsku. Několik let zpátky se Petr chopil nejtěžšího případu, který v tu dobu existoval a existuje doteď. Jaké příjmení má youtuber Zachy? Petr byl vždy neuvěřitelně ztracený, měl indicie, ale nevěděl, co s nimi. Petr má 3 děti a manželku Renatu, která se s ním několik let zpátky rozešla a upadl do alkoholismu. Snaží se jí každým dnem čím a víc kontaktovat, ale bezvýsledně. Při svém pátrání Petr narazil na pár lidí, kteří by mu mohli pomoct s jeho případem. Tady máme prvního. To je mega hegeš, že nikdo nezná příjmení toho Zachyho. Jste hrozný krysky teda taky. Ale jednou jsem znal jednoho takového divňáka z Jablonce nebo z Kladna, kde to byl, a to jsem tam měl jednou pro kabely, prostě pro XLR a NDčka, a ten se úplně zbláznil. Ten to věděl, úplně se zbláznil. I přesto, že první svědek nebyl moc užitečný, Petr se nevzdával a šel hned za druhým. Zachyho příjmení vůbec neznám, ale jako... Snažil jsem se ho zjistit, vůbec nevím, znám jednoho člověka. Ale to je šílenec. Druhý nebyl užitečný a smrděl po alkoholu, tak šel Petr za třetím. Jako z jakého příjmení, já fakt nevím, bro, ale prostě já bydlím na Žižkově, že jo? A tam si pamatuju, že byl jednou jeden takový šíleneček a swag a prostě... Ale byl úplně šílený, ale mám pocit, že věděl příjmení Zachyho youtubera. Ten svědek Petrovi neřekli příjmení Zachyho youtubera, ale všichni se shodovali na jednom člověku, který by ho měl znát. Petr sebral svoje poslední síly a vydal se ho najít do seniorského domovu pro myslivce. Stávej. Hele, potřebuji ho vidět. Musím ho vidět. Je to nutný. Hej, ty vole. To fakt nejde. Ne. Blázen. Ne, záleží na tom moje celá práce, celý můj život. Potřebuji ho prostě vidět. No. Je to fakt důležitý. No tak. A když tam na vlastní risk, jo? Jo, určitě. Potřebuji tam jít, ano. Jdeme. Ahoj, Paci. Slyšel jsem, že jsi... Jak se jmenuje Zachy? Řekni mi to, je to fakt důležitý. Jsi jediný, kdo to tady ví. Takže potřebujeme to vědět. Nic. Řekni mi to. Nic. Prostě mi to řekni. Proč mi to nechceš říct? Řekni to prostě. Protože nevím. Dělej, řekni to. Jsi jediný, kdo to ví. Takže dělej, řekni to. Jsem volnej. Řekni to. Můžu teďka utéct. Řekni to. A nebo to tady můžu celý skončit. Ne, nedělej to. Co děláš? Nenabitý. A teďka to můžu Paci, prosím tě, řekni mi to. Petr po tomto incidentu skončil na 2 roky v nemocnici v bezvědomí. Nikdo ani nedoufal, že se probere. Ale když se probral, tak ho čekalo něco, co nečekal ani on sám. Detektiv Petr Nejedlý, nejlepší detektiv v celém tuzemsku, Evropě a American. Ahoj, tady Paci. Slyšel jsem, že chceš slyšet to příjmení Zachyho youtubera. Je to Zachy. Tak aspoň ukacecky. Jízečky.